V sobotu 5. září pořádala obec Letonice v součinnosti s Midway Mini Navy klubem Brno při příležitosti 70. výročí ukončení druhé světové války námořní a leteckou bitvu o Midway na rybníku Šmolesi v Letonicích. Vzpomínková akce byla uskutečněna formou oživlé historie pod záštitou hejtmana Jihomoravského kraje Michala Haška. Proč jste uspořádali tuto akci? Tak já v tom vidím jakýsi pokračování tradic vzpomínkových na první a druhou světovou válku formou oživlé historie. Sám mám vztah tady k tím vojenským historickým událostem a sbírám uniformy, takže se tady jaksi toho zúčastní spousta mých přátel, kteří jsou tady živými exponáty, přijedou s historickými vozidly, dovezou různé artefakty z bojišť první a druhé světové války, předvedou tady svoje modelářské výtvory a společně tímto způsobem tak nějak uctíme památku obětí druhé světové války. Diváci mohli tedy na letonickém rybníku shlédnout ojedinělou akci. Čím se zabývá váš klub? Náš klub se zabývá vlastně zotavováním funkčních modelů rádiem řízených, kterými imitujeme vlastně souboje druhé světové války. Jedná se o historické modely lodí, letadel, ponorek, věrné kopie konkrétních bojových prostředků, ať už lodí nebo letadel. No a jak jsem říkal, plně funkční, za plavou, střílí, houkají, kouří, letadla lítají, bombardují a tak dále. A jakou bitvu jste předvedli dnes v Letonicích? Dneska jsme tady předvedli takovou ukázku imaginární bitvy, že to by nešlo napodobit nějakou věc, ale řídíme se jakýmsi duchem bitvy Midway, nebo bitvy o Midway, a my si říkáme bitva Midway. A je to vlastně, aby jsme ukázali lidem, jak ty lodě plavou, co umí, jak střílí ty letadla, jak lítají, a za pomocí pyrotechnických efektů se snažíme docílit maximální atmosféry té válečné, té námořní bitvy, tak jak to mohlo vypadat, a samozřejmě to všechno v malým měřitku i ty výbuchy, takže je to přijatelný a zábavný pro všechny od malých až po nejstarší. Já jako admirál Petr Vodák řídím klub. Admirál, protože máme flotilu 32 lodí, máme tam křižníky, máme tam torpedoborce, bitevní křižníky, bitevní lodě, ponorky, prostě všechny druhy válečného námořnictva, které existovaly, různých států a vlastně jak osy nebo spojenců, takže máme zastoupeny prakticky všechny země, které se zúčastnily té druhé světové války. Mezi pozvanými hosty byl starosta Bučovic Radovan Válek, místostarosta Michal Crhák a veterán druhé světové války, brigádní generál Emil Boček, pilot RAF Velké Británie. Jak se vám líbila dnešní bitevní ukázka? No tak dnešní bitevní ukázka byla prostě něco podobného, jak byla druhá světová válka. A nikomu bych nepřál druhou světovou válku, protože je to prostě proto lidstvo hrozný, jo? A měli bychom si připomínat, jak to bylo, kolik lidí vůbec zahynulo za té druhé světové války, a přát si jenom to, aby další válka už nebyla. Součástí programu byla i výstava militarií, realizovaná klubem vojenské historie Hraničářský pluk 19. Tématem bylo osvobození Jižní Moravy Rudou armádou a Východní Moravy prvním československým armádním sborem, československými letci RAF a německá branná moc na Moravě.